Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. Soubor písní a tanců Šumava vznikl v Klatovech v roce 1956. Letos má tudíž významné jubileum. Vyvrcholením oslav byl pořad, který se jmenoval Ke Klatovům vede cesta a zúčastnili se ho jak současní členové, tak bývalí členové souboru. Lidová muzika, také bývalí muzikanti souboru, malý dětský Šumavánek a pěvecká složka. V rámci pořadu folklorní soubor představil jak nová čísla, která jsou třeba i čtvrt roku stará, ale i čísla, která jsou 60 let stará, a tancovali ho všichni členové, kteří souborem prošli za celou dobu. Dobrý den, já bych se nás chtěl přivítat na našem vystoupení v družbě. Já tancuji v souboru asi tak rok, dva až 20. Těch 20 je správně. Asi 20. Je to pecka, myslím si, že každý by měl tancovat. Škoda, že tady dneska nejste. Měli bys tady bejt. Já nemůžu nic jiného než souhlasit, takže určitě příště se na nás přijďte podívat, nebo i mezi nás. Přijďte na folklor. Více reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize FilmPro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.